Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savvy Republic. Já mám opět jaro, mám únor roku 85, vidíte, že mám na kontě přes 500 000, je to způsobeno hlavně tím, že celou zimu prodávám plodiny a také se mi začíná dařit tady v oděvním závodě v Otavanu, kde opravdu látky šiju ve velkým. Tady aktuálně už mám zase nějakých 11 tun oblečení připraveného přes 3%, to znamená, že už zase nejspíš je na cestě automobil, tady už jede, který pro to oblečení jede, odveze 10 tun a to se pohybuje někde v příjmu kolem 40 000 rublů. Já udělám ale jednu změnu a změna, kterou já udělám, bude ta, že tady v tomhle tom vypnu, teď aktuálně slouží k tomu, že vlastně vozím na hranice to přebytečné oblečení. A protože já bych dneska chtěl v tuhle chvíli koupit nebo začít investovat i do vlaků, tak vypnu odvážení pomocí aut vlastně na hranice, stejně jako to mám u alkoholu, vidíte, že tady je skoro 500 tun alkoholu, který neodvážím. No a koupím vlaky, protože už by mělo všechno fungovat. Zkusil jsem i osadit návěstidla, uvidíme, jestli to bude jezdit. Jinak tady autobusy právě do textilního závodu jezdí poměrně plný, tenhle set má teda jenom 14 lidí, ale to vůbec ničemu nevadí. Toho oblečení mám docela dost. Tady jsem trošku posílil i tuhle linku, kde se mi aktuálně motá 9 autobusů, 9 karos. Je to linka, která jezdí mezi Třeboní, tady Hlihovarem a textilním závodem. Jinak, protože textilka jede poměrně dobře, nebo ten oděvní závod, textilka, ten vyrábí mlátky, tak samozřejmě je také důležité pro mě sledovat, jestli nespotřebovávám více látek, než jich vyrábím, což je určitě dobrý ukazatel. Když dám tento rok, já si to zastavím, ať se to nehýbe, tak produkce látek 209 a spotřeba látek budeme mít tady, tento rok spotřeba látek 164, takže mám ještě tam je malá rezerva. Stavební materiál určitě ne, občanská vybavenost, tam látky taky nejsou, palivo pro vozidla, tak ten palivo a elektřina. Když jsem u paliva, tak jsem otevřel svůj ropovod, který funguje parádně. Tady mám vlastně nádrž, já aktuálně stopnul nakupování. Když tady dám import, tak v tu chvíli automaticky tady začínám nakupovat palivo, ubývají penízky. Takže já tady dávám export, tím to vypínám, protože jinak by to šlo nejspíš vypnout ještě i tady, že vlastně by to šlo takhle vypnout. Jo, zkusíme to, teď když tady dám import, tak nic se neimportuje, protože jsem tady vypnul to čerpadlo. To je druhá možnost, jak to dělat. Když to zapnu, zase začíná import. Když to vypnu, tak nic neimportuje. Takže tohle to jsou dvě možnosti. Jde o to, že samozřejmě můžete potom mít to jednohraniční připojení a víc těch motorů a můžete si ovládat buď třeba priority, nebo vypínat a zapínat určitý větve, kam to palivo chcete pumpovat. Já tady mám nastaveno, že při nedostatku paliva mě to upozorní, no a okamžitě zapínám, v tuhle chvíli zapínám okamžitě tu pumpu, to čerpadlo a mělo by to všechno fungovat. Jdeme tedy na ty vláčky. První co, tak koupím do depa, koupím lokomotivu. Já tady do depa koupím malou lokomotivu, chtěl bych nějakou 701. Přemýšlím, že bych vzal asi, ono je to v celku jedno, jestli tuhle tu nebo tady k tuhle tu, ani nevím, jaký je mezi nima rozdíl, obě dvě jsou základní ze hry, tahle ta má menší výkon motoru, tahle má trošku větší výkon motoru, takže já koupím tuhle tu lokomotivu. Tuhle tu malou naftovou lokomotivu já kupuju právě z toho důvodu, že mi tady bude sloužit jako posunovací lokomotiva a bude mi tahat vagóny právě z hranic do depa, případně do té tady k železniční distribuční kanceláře. Nechci za tuhle tu posunovací lokomotivu zaplatit nějaké horentní sumy, z toho důvodu jsem koupil opravdu jenom takovou malinkou. Měla by stačit, nebude to žádný závodák tady, ale myslím si, že na ten provoz by měla úplně v pohodě stačit. Tady k jásemka koupím, tady bych koupil 163, buď přemýšlím, respektive uděláme to jinak, elektrická lokomotiva. Já přemýšlím, chci elektrické lokomotivy, jestli 163
A nebo, moment, jo. A nebo tady 150. Já můžu dát i módy, ale tady nic mezi módama pěknýho ze začátku nemám. Takže ty já vypnu. Takže přemýšlím, jestli tady k tu 131. Jsem říkal, že jo. Jo, mám pod... Ne, to je... tady, takhle. Tady to mám. Tu 163. A nebo 150. Rozdíl je tam v rychlosti. Já si myslím, že bych mohl, jinak potom je dobrý provozovat vlastně stejné lokomotivy, hlavně na té hlavní trati, aby se nesjížděly. Já si myslím, nebo mně se hodně líbí tyhle ty 163, a jestli 120 nebo 140, to už bych zase neviděl jako tak velký rozdíl. Samozřejmě tady ČD Cargo ještě asi ne, takže tenhle ten. Tohle co bych koupil, ta by měla teď taky přijet sama. Já si to udělám tak, že to takhle zastavíme. Ještě tady, až bude mimo ty návěstidla, mimo tady to křížení, tak ji zastavíme a koukneme na ty nátěry, jaký tam má k dispozici. Tak. Takže, co necháme? Cargo nechcem. Tahle ta zelená, to je taky taková ta klasika. Tohle to určitě ne, to jsou nějaký cizí české dráhy, to už je moc moderní, takže asi možná bych dal tu zelenou, tuhle tu, jo, proč ne, takže tuhle tu zelenou, a, tak necháme jí dojet tady zase pěkně zarostlý všechno, ale to vůbec nevadí, takže necháme jí dojet tady do té distribuční kanceláře, ona se tam schová, že jo, mám pocit, že lokomotivy se schovávají, že ty nezůstávají venku, že ty zmizí. Uvidíme, jestli to tak je. Jo, takže když si přepneme pohled, tak tady máme takovouhle pěknou lokomotivu, jeď jsem z toho utek. Pěknou lokomotivu, která tady bude jezdit. Já nevím, proč jsem vypnul hru, stopnul hru, vím, protože tak, ta zmizí. No a já teď budu potřepovat vagóny. No, než tenhle stejně natahá, tak ono mu to chvilku bude trvat. Ale to vesměs vůbec nevadí. Tak a vagóny ty já vlastně nemůžu koupit tady, protože tady to vagóny vůbec nenabízí. Takže vagóny já musím koupit klasicky přes hraniční přechod. Můžeme se kouknout na ojeté vozy, ale ojeté vozy tu zrovna nenabízí. I když dám z workshopu módy, tak nějaký ojetý vůz to tu úplně ideálně nenabízí. Vagóny žádný nevidím. To znamená, ukázat všechno a potřebujem tohle, nový, ukázat všechno a potřebujem nákladní vagón. Tady, tak. No a teď, co já budu chtít prodávat? Já budu chtít primárně prodávat alkohol a oblečení. To by měly být tyhle vysokostěný. Tak, vysokostěný, tenhle je trošku modernější. Tak, co tu máme dál? Můžu podle kapacity, tady samozřejmě první budou cisterny, což je jasný, ty jsou velkokapacitní. No a potom už je tady tenhle stand, ten 50 tun oblečení, alkohol taky, nebo 49, ale tam nemůžu měnit nátěr, což mě trošičku vadí, 49, takže 49 tun, stejně tenhle stand uveze už trošku míň, ale u toho já už můžu měnit nátěry, což mi se líbí, že jo. Mně se úplně nelíbí takový to, když jede vlak a má úplně všechny vagóny stejný. Jo, takže přemýšlím, že bych šel právě do těchhle z těch 35 tisíc, tam to vychází přibližně tisícovka na tunu. Tyhle ty jsou výhodnější, jo, protože samozřejmě jsou výhodnější. Tak já bych mohl koupit třeba dva tyhle, prozatím by mi to mohlo stačit a potom dokoupíme ty s tou texturou. Aktuálně tedy vezmu tady k lokomotivu a udělám, aby jela sem, tady, aby připojila vagóny a tady, aby je vyložila. Tak, jeď. Uvidíme, co to udělá. Kde je? Jo, když budu mít vyplou hru, tak nebude nikde. Bo stoplou hru. Tak, ona jede tady, protože ještě potřebuje dotankovat. Já to trošku zrychlím. Ostatní věci zatím nebudu, teď v tuhle chvíli nebudu řešit. Počkáme tady na tu posunovací lokomotivu. Samozřejmě i tu jsem mohl zvolit větší, rychlejší. Je pravda, že ta 40 je hodně pomalá,
Na druhou stranu já můžu ty vagóny kupovat jakoby dopředu, řekněme do Foroty, tady ještě se budu muset kouknout na to, proč se tu také vykřížila. To znamená, že mě úplně jako nebude tlačit čas do budoucna, no a můžu právě využít toho, že vždycky koupím nějaký vagón a přesunu sem do toho, do té distribučky. A k tomu si myslím, že úplně bohatě tahle ta malá lokomotiva bude stačit. Tady ještě budu muset tohle z hlavy trošku osadit návěstidlama, ale pro aktuální provoz de facto jednoho vlaku to úplně bohatě bude stačit. Tak a koukneme se na to, kolik těch vagónů zapojí, jestli oba nebo jenom jeden. Tak zapojí oba a tahne tedy oba ty vagóny. Jo, takže takhle pěkně odtahne oba dva ty vagóny, což je přesně to, co potřebuji, aby je dotahla do té distribučky. No a ty vagóny mají tedy kapacitu, pokud se nepletu, nějakých 100 tun se určitu. Nebo 49 a 49,98. Takže půjdu počítat a půjdu nastavovat železniční distribučku právě proto, aby mi to dobře jezdilo, aby to jezdilo tak, jak to jezdit má, protože to pro mě teď bude to nejdůležitější. Jinak tady mám několik lidí, kteří pracují tady, to znamená, že ještě semka, tohle to budu muset taky tady osadit materiálem na tu údržbu, jo, aby tady mohlo docházet k té údržbě, takže semka budu muset potom osadit materiál, ale teď aktuálně tedy jdeme nastavovat, takže určitě stopnu hru, určitě vyložit. Na hranicích budu jenom vykládat. A naložit. Naložit tady. Tady chci naložit alkohol. A teď. 100 tun, tak aby tam nejezdil prázdnej, takže 100 tun, aby tam bylo 675 a kolik procent z toho je 100 tun. Takže to je takhle, to je nějakých, jak to máme, jo, 100 a 100, 15%, to by mohlo být, ne, 10%, 10% je 67, 20% je, jo, nějakých 15%, takže tady ve chvíli tam bude, řekněme, 16%, aby tam něco málo taky zbylo, aby tam, nebo dáme třeba 17%, i když ona je výhoda v tom, že ty auta tam proto budou jezdit, i když tam to bude míň. Vlak pojede jenom ve chvíli, kdy se to opravdu naplní, dejme tomu nad těch 15%. Jo, jakmile se to naplní nad 15%, vyjíždí vlak. Jinak auta jezdí furt, alkohol berou stále. A tady ke mně jenom teď došlo k tomu, že tady, jak jsem osadil ty návěstidla, tak tenhle ten mazlik se nemůže vrátit zpátky, protože tam nemám pro něj, až tady je pro něj křížení možný. Nikde jinde nemám tady k stavební křížení. Já pracuji tady na tomhle s tom křížení teď, aby se ty vlaky tady dostaly. To znamená, že já tady ještě teď trošku budu muset upravit. Každopádně, já to udělám takhle. No tak to tady dostav, šéfe. Co tady chybí? Ne, nedostavíš? Nedostavíš, protože nemáš sebou věci. Jo, já jsem měl udělat nejdřív jenom obyčejnou. Já mu tam udělal. Ale tak ještě to můžu, abych nemusel měnit všechno všude. Tak já to ještě zkusím vyřešit takhle. Ale otázka, jestli on si dokáže. Já mu tady nemůžu jako napřímo přiřadit tu stavbu. Kdyby si přiřadil tuhle tu stavbu, postavil jí, tak by pak mohl odjet, ale já nevím, jestli on si ji dokáže také přiřadit, asi ne. Ne. A stejně nejspíš už nebude mít lidi. Takže tohle to zase zbouráme. Tak a tady už se žene, já to zpomalím, tady už jede tenhle ten nákladní vlak, který tedy uveze 99 tun alkoholu. A ten by tam měl v pohodě také zajet. Naloží alkohol a bude odjíždět na hranice. Koukneme se na to, takže teď penízky budou naskakovat poměrně rychleji než do teďka. Tak, kolik tam toho naloží? No, takže penízky naskáčou pěkně za ten alkohol, tam to vychází skoro 1000 za tunu, takže to bude něco kolem 90 000.
A hned budou penízky na další vagony, že jo, abych si koupil, abych si mohl dovolit. Tady já jenom potřebuju v tuhle tu chvíli udělat to, že tady k překopu pro tenhle ten vlak ty návěstidla. To znamená takhle, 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 tady k, bohužel nikde jsem neudělal to stavební křížení, což je škoda, protože teď ho musím hnát až sem a pak tam dodělám někde to stavební křížení, tady taky ne, vlastně až tady je křížení, kde se bude moct teď vykřížit. Takže tam teď by měl už v pohodě odjet. Jo, už jede. No a tenhle ten tu furt nakládá, že jo, takže ten, no 90 tisíc to bude. Paráda. 90 tisíc. Super, a odjíždí na hranice. No a já můžu mezi tím možná na hranicích, přemýšlím, jestli bych, jo, tenhle ten tady furt jezdí. Já bych tady asi koupil na hranicích ještě další nákladní vagón. Ale koupil bych, jak jsem říkal, ten menší, třeba tyhle ty. Nebo který to byl? 34, 34, který mi se líbí. Třeba tyhle ty. Tak a koupil bych třeba, nebo tady k, nějaký tenhle ten modrý, že by. To už takový moderní nátěr. Tady u těch se mi úplně nelíbí, že je střecha ve stejné barvě. A jiný tam asi žádnej, to je jenom na krávy. Koukneme, co tam ještě máme, když už kupuju. Ne, to je malý, ne, koupím tam, teď jsem to přelít. Dva tyhle ty ještě. Tak, no a tady už jede a řídí se tedy na hranice. Hodnota nákladu 90 tisíc. Paráda. Takže tím jsem rozjezdil vláčky. Další co, tak potom můžu začít prodávat třeba i uhlí. Takže ještě koupit i vlastně vagóny na uhlí, abych zase přes distribučku to tam rozjel. Tak, tady mám hotovou tuhle budovu. Chybí cement, no jasně, protože cement já tady potřebuji taky nakupovat na hranicích. Ten zatím nevyrábím, takže ten musím kupovat. K tomu mě se tady bude hodit distribuční kancelář. A distribuční kancelář já bych tady udělal, kterou, co tady postavíme za distribučku. Dáme sem tuhle stů od Dropse, jsou sice velký s malou kapacitou, ale já si myslím, že tady úplně bohatě bude stačit, protože já tady budu mít vlastně, řekněme, jedno auto, který, nebo dvě auta, které budou navážet ty panely a jedno auto, který bude vozit následně cement. Dokončil jsem výzkum, koukneme se tedy tady do univerzity, určitě dokončíme velkokapacitní vedení. Jinak na začátku února, nebo teda ledna, se mi dokončil výzkum porodnosti, tak jsem ho dal znova vykoumat. To znamená, že ten výzkum byl od května do de facto do konce roku. Uvidíme, jestli to je náhoda, anebo jestli jako vždycky je do konce roku. Těžko říct. Jinak tady odsud už by měli dojít do školy, do obchodu, všude. Udělal jsem to ještě nějaký chodníky přes zimu, takže je to v pohodě. Průměrná produktivita 94%, takže za chvilku budu na stovce a všechno je jenom díky tomu, že už mám důvěru 59%. No a tu důvěru bych chtěl zvýšit ještě tím, že semka koupíme nějaká osobní auta, takže tady co bychom koupili rychlost, to asi úplně, ono je to v celku jedno, tak tady můžu nakoupit nějaký 120ky. Kolik bych jich koupil? 5? Raz, dva, tři, čtyři, pět modrých. 3, 4, 5 červených. A ještě 5 bílých. Takže 15 aut koupím. Pustím sem 5 zaměstnanců. Abych ty auta mohl prodat a tím zase ještě zvýšit vlastně tu důvěru. Tak, teď jenom problém v tom, že jak jsem tady přeházel ty návěstidla, tak je zase musím překlopit zpátky, protože jinak se ten vlak nedostane ani na tu stavbu. Což úplně samozřejmě zase není potřebná záležitost. Takže já tam potřebuju, ale v tuhle chvíli už by měl dokončit vlastně to křížení a odjíždět už by zpátky měl potom po té druhé koleji. Teda doufám, že to tak bude, že odjíždět potom už bude po té druhé, protože v tuhle chvíli by to tam měl být dokončený. Tak a tady, ještě nemám návěstidla hotová, protože tady ještě řeším právě to křížení a další věci, že jo.
Tady by to správně mělo být takhle. Tady takhle. No a tady to ještě budu řešit. No a tady já bych i tady v tomhle místě udělal právě nějaký to stavební křížení. Kvůli tomu, že když budu pokračovat dál v té stavbě, tak tohle to bude místo, kde se mi ty stavební vlaky potom budou křížit. A bude to právě místo, který pro mě bude velice důležitý, protože tady v tuhle chvíli já pak jakýkoliv další stavby tady vím, že ty vlaky přehodím stavební zpátky a celá tahle oblast bude vlastně fungovat v pohodě. Jo, kdybych si tam tohle neudělal, tak by tam právě byl problém. Byl by tam problém v tom zásobování, respektive byl by tam problém právě v tom provozu. Tak, a tenhle ten má jet kam? Aha. Tak. Tomu se někde něco nelíbí. Po téhle koleji. Ono semka bych ještě měl určitě nandat i další návěstidla. Jak je to? Kde je? Tady. Takže by teoreticky, a teď je otázka, kam on vlastně zase chce jet. A jestli tam ještě nejde cestou, ho nemám zablokovaný, otočený. Tam ještě v tom nákladním, nebo v tom zhlaví, tady je otočený. Tam budu ještě upravovat ty návěstidla. A pro jeden vlak tohle se úplně v pohodě stačí a ta chyba není tady, ta chyba je, byla tam, si myslím, že teď už by měl jet normálně. Ne? Tak ještě někde je chyba. Ještě někde jsem to tu přehazoval, tak jsem ještě někde to otočil a nevrátil zpátky. Tady to je zpátky, taky, tady to je taky dobře, tady taky. No a pak jede sem a tady to je všechno v pohodě. Takže uvidíme, jestli se rozjede. Nebo jestli furt bude protestovat. Tenhle ten já vrátím zpátky do depa. A k stavebním vlakům já taky musím přidat tyhle ty stavby, kde to mám tady. Takže jedna z těch staveb je tahle. A jedna z těch staveb je tahle. Tak. A ty mi řekni, co se ti nelíbí, šéfe. Tady by si mohl jet, ne? Takhle pro ty, tady doufám, že to je dokončený, že tohle je jenom taková jako terénní vlna tady nějaká způsobená. Ale jinak by ti tam nic vadit nemělo. Tohle se odjíždí. Takže v tuhle chvíli by tam mělo být na ten úsek oranžovej červená. A ten odjede tudy. Tak, tady jde další stavební vlak. Tady de facto stačí jenom tohle. Tak a tady já můžu dát ještě tuhle. To by mělo taky být v pohodě. Uvidíme, co tenhle ten. Jestli bude schopný odsud odjet. Jo, není, protože mu tam vyjel tenhle, no a teď mi řekněte, co budete dělat, kluci. Takže ty nejspíš teď by si byl schopný zajet na tuhle tu kolej. Jo, přesně tak. Takže začíná to být trošku živo. Tak, kam by se měl otočit a měl by po téhle koleji také odjíždět pryč. To trošku zrychlím. Jasně, takže ten funguje tak, jak má. Ten si tady odjede. To budeme ještě tudy, tudy. A bílou, tomu znamená napřímo. Jo, takže tady ještě, protože tohle by bylo jenom také, tak tady ještě dám tuhle tu. Což by mohlo pomoct, to znamená, že tenhle ten rovnou tady odjíždí. A co tamhle ten? Tak tyhle ty odjeli. A tenhle ten s tím má furt nějaký problém. Hrozně vybíravej. No jo, a já už vím proč.
protože on chce jít do distribučky a tam se nedostane. Mně tady totiž chybí kolej. Mně tady chybí kolej, protože on vlastně se nedostane tady odsud. On není schopný se dostat sem, to znamená... ideálně tady. No, ale to znamená, že já s tou distribučkou... Takže já tady budu muset ještě dodělat koleje. Jednu tady. Nejspíš, aby se pak i tady odsud dostali a druhou tady. Tak, na tyhle dvě koleje jsem tady zapomněl a to je ten problém, který mu brání. Protože on není schopný se tady z těch hranic dostat vlastně tady na tuhle tu vnitřní kolej, aby ho do distribučky. Já jsem furt hledal, že chce jít někam pryč, ale on chce jít jenom do té distribučky. Tak, no a tenhle ten najď sem a pak také můžeš odjíždět, ne? Doufám, že tak to jako uděláš. Tak jsem s tím i počítal, že to uděláš. To samý tenhle ten. No a tudy pryč. Super. Já teda ještě udělám to, že tady budu chtít dokončit tyhle ty dvě koleje. A těm budu muset hodit ale vysokou prioritu, protože to pro mě budou ty nejdůležitější v tuhle chvíli, abych tady rozjezdil tuhle část. Jak už jsem říkal, návěsti dům se tady ještě budu věnovat. Aktuálně je pro mě důležitý, aby to tam fungovalo, aby to jezdilo, což pro ten jeden vlak je úplně v pohodě, pro tento krásně jezdí. Tak, alkohol tady přibývá, ale to není problém, on nabere vagony a odveze de facto 160 tun. Takže tam to bude v pohodě. Tak, osobní auta se tady rozprodávají, to znamená, že zase to tam zvýší trošku tu důvěru. Tady už mám hotovou silnici a tam dám základní rychlost. Tak a tady ještě sklad na ty panely, to taky bude chtít. To znamená stavební sklad. No a sklad. Otevřený sklad na panely. Semka se jich vejde tisícovka. Tady bych to takhle, no i když je otázka, jestli půjdu do otevřenýho. Ten sem taky nevypadá špatně, ale ten bych dal naopak, takhle. Koleje sem asi nechci úplně dávat a tahat. Panely stejně bych neprodával, v mých očích to není úplně výdělečná komodita. To pro mě jsou lepší oblečení, alkohol, případně i ty plodiny než panely. To znamená, že panely úplně neplánuju tedy prodávat nějak ve velkým. A teď jenom přemýšlím, jestli sem dát, jo, tak já sem dám tenhle ten otevřený sklad. Ten nevypadá vůbec špatně, 450 a myslím si, že má i podobnou, vlastně podobný parametry jako ten základní, což je pro mě taky důležitá věc. Že to není nějak jako extrémně načítovaný. 5.1. Tak a protože tam zase tak velký provoz nebude, tam bude jezdit pár aut, tak bych to tady udělal bez nákladní stanice. A nebo jí sem šoupnu, vejde se mi tam. Nevejde. A ona by se vešla sem, že jo, při nejhorším. Uvidím, zatím to udělám bez ní a ve chvíli, když bych zjistil, že tady je pak nějaký velký problém, tak bych tam tu nákladní stanici taky píchnul. Takže takhle to tu dokončíme, 5.1, tak, paráda. A bude to tu fungovat. Tak, osobní auta už se skoro všechny prodali. Aktuálně už jich tu zbývá jenom 2, 4, 6. To znamená, že i tady na parkovištích se asi začnou brzo objevovat autíčka. Je otázka, jo, tady už parkujou mezi panelákama, super. Tady k nemám parkoviště vlastně ještě u těch dvou firem, kde jsem říkal, že bych taky rád to parkoviště udělal, aby tam mohli najíždět i lidé vlastním autem a nemuseli být závislí pouze a jenom na MHDčku. Takže to tady ještě taky dobuduju. 28, tady 95 lidí, takže to je super. Tady to parkoviště bych udělal víceméně v tomhle místě. Takže tohle parkoviště a já bych tam dal tohle pro těch 32 aut, to používám hodně rád, mi se hodně líbí. Tady jenom smažu tenhle ten chodník. Tak a parkoviště tady k tohle
Jo, a vidíte, že dovnitř lidi dojdou úplně v pohodě. Takže paráda. 5-4. Tak. A tady udělám to samý. Tady bych dal taky parkoviště. A tady bych to parkoviště mohl umístit třeba semka taky na vjezd do té továrny. A nebo případně ho dát taky až semka takhle. Jo, možná když ho dám až semka, takže to bude zase taky takový lepší krytý, řekněme. Takže tady dáme parkoviště. No, lidí je tady kolem stovky furt, takže to je dobrý počet. Důvěra 59%, za chvilku doufám, že vzroste na 60. Tak, já tady mám aktuálně 60 důvěra, zkusím dát na 65 pro všechny moderátory, 4% na důvěře to přidává, parádní číslo, roste i 95, produktivita 32 lidí, nemůže se nastěhovat, mám tady ještě volný panelák, tady mám ještě volný panelák, no a já taky potřebuji tady začít řešit tuhle tu část. Co mají? Elektřinu mají, vodu mají, splašky nemají. Odpadky nemají. Takže začnu odpadkama, to znamená, kde to máme, tady. Takže bych tady udělal, kde? Tady takhle, popelnice, to by mohlo být ideál, nebo když bych je udělal ještě tady, aby byly i pro ten, jo, když bych je dal sem, tak jsou pro všechny ty paneláky a jsou i pro ten dětský domov a mají to i blíž. Takže takhle posunu, takhle se dám sem, super, tak, no a splašky, kanalizaci, kam to tady napojíme, kudy to tady napojíme. Nemáme, tenhle bych nechal, tenhle switch, to znamená, že kanalizaci já bych potom asi tahnul tady horem. Tady je vstup, takže bych využil tyhle ty vstupy a takhle s horem tady bych někde udělal. Tady bych udělal přípoj. Takhle. Tak a tahnul to pak tady pod tím chodníkem. Nebo tady už udělám, no i radši udělám tady tu žumpu. Takže zatím si to takhle jenom. 5, 2, 3, 5, 9, tak. Takže postavím žumpu, abych mohl potom taky pomalinku začít stěhovat lidi. Switch, takže tady je žumpa. Tady někde v tomhle místě bych umístil switch. Takže kanalizace a já bych použil tenhle ten módovaný 3-3. Takže ten bych dal sem. Zase chci se vyhnout tomu, abych tahl kanalizaci pod budovami, takže já ji vezmu takhle, tady mezi budovama a takhle, ne, to úplně nechci. Tak, vyžaduje správný sklon, jo. No je samozřejmě problém v tom, že jsem na stejné výšce, že jo. Takže já to ještě udělám tak, že semka dám minus pětku a spojím tu. Zase, možná to bude zbytečný tobogán někdy takovej, ale mě spíš jde opravdu hlavně o to, aby to fungovalo. Jo, ta kanalizace, tam je pro mě důležitý to, že to bude fungovat. Estetika je samozřejmě taky fajn věc, ale pro mě je v tu chvíli jakoby primární, aby fungovala. Tak, takže tohle z toho můžeme udělat. A tady pak tyhle ty body toho switche můžu použít tady na další připojení. Tak, jo. No a tady to ještě taky bude chtít kus cesty urazit. Takže tady bych to mohl vzít tudy. Tady bych klidně zase mohl zkusit pětku spát. Proč ne? Tak, ale tady už bych dal větší potrubí. Chci to zase zkusit vzít mimo budovy, že jo. Takže pro mě ideálně takhle. Pro mě ideálně takhle, abych šel mimo ty budovy. Tak, to je další. No a tady se potřebuju dostat semka.
To znamená, tam jsem stále, že jo, na platce. Takže tady k odsud bych to mohl natáhnout sem. Takže tady bych dal taky ještě minus pětku. Tu bych mohl dát třeba parkoviště úplně řešit nebudu. Pod parkovištěm to klidně natáhnu. To není zase pro mě stavba, pod kterou bych jako nechtěl tahnout kanalizaci. Tak a zkusím to tedy udělat takhle. Tady jediný co, tak ten památník. Tak ono by to šlo obejít. Nešlo by to obejít jinudy? Ne, nevadí, takže to udělám takhle. Památník hold. Budu muset. A tady tohle z toho, co tu máme. Tady je free stavba. V té problém nevidím. A tamhle taky ne, takže tady jenom, aby se mi to tamhle neto. Takže udělám to takhle, ne, udělám to takhle, abych vlastně vzal ten krajní. Protože je to ta vnitřní, tak ty krajní, abych si tyhle ty dvě nechal na další. Tak jo, takže takhle, myslím si, že by to mělo fungovat. Tady tahle ta zatáčka je taková asi hodně divoká, ale myslím si, že to nebude ničemu vadit. Tak. A teď to všude všechno označit, aby mohli začít se stavbou. A postavit celou tu kanalizaci. Tady stavím vodu, protože v téhle té oblasti nemám ještě vodu taky připojenou. Tak, ještě sem dáme panely a další věci. Tak i na kanalizaci jsou právě potřeba panely, takže tam já už doufám, že bych mohl začít pomalinku za chvilku využívat své vlastní panely, i když to ještě... Tady to dopadlo dobře, ještě by to chtělo... Tyjo, teď to bylo nějaký divoký ohledně zvuku. Tam nevím, co se tam tomu stalo, ať jsem se lek. Ale ten zvuk je nějaký divoký teda. Tak kdyby tam byla ohromná bouřka. Takže... Doufám, že mě teď slyšíte, že tady je došlo jenom k nějakému problému se zvukem. Snad už by to mělo být dobrý, nevím, co to teda bylo. Jestli to byl problém ve hře, nebo problém ve sluchátkách. Obojí je samozřejmě možný. Já teda doufám, že to nebylo nic vážného. Tak jenom moment, co jsem tu dostavil? Tohle z toho a tam je elektrifikace. Já tady udělal ty koleje rovnou s elektrifikací teda. Si vypadá, že jo, když to nejde elektrifikovat. Jo, udělal, takže ještě tohle sto, no a potom konečně bude moc tenhle ten tady odsud odjet. Nabere další vagony a pojede pro další alkohol, takže tohle sto vypadá, že by mohlo fungovat a mezi tím by mohli dojet postavit taky tohle sto. Uvidím, jestli budou schopni to postavit v protisměru. Vypadá, že by mohli bejt. Abych mohl začít posílat i pro oblečení. U toho oblečení zatím tolik toho není, toho oblečení, takže tam je ještě čas. Tady prodávám, jak jsem říkal, mám to nastavený na nějakých cirka 3000, že tam zůstanou, s tím, že tyhle ty sila jsou všechna plná, tohle to silo taky vyvážím, tohle z toho taky vyvážím, všechno vlastně lifruju na hranice, takže tam věřím, že to bude poměrně rychlý proces a že tam co nejdřív všechno odvozím. Když se podíváme na příjmy, tento rok milion už, oblečení 408, alkohol těch 90 tisíc, to bylo vlastně jediný, co jsem prodal, plodiny 312 tisíc, takže tam je to docela v pohodě. Je zajímavý, že tady je třeba bitumen, palivo, dopad, tekuté hnojivo, jo a už vím, proč to sem naskočilo. To naskočilo kvůli tomu, že jsem přepnul na prodej vlastně tady k tuhle tu přípojku na to potrubí. Tady mi jedou spalovny, tuhle spalovnu jsem úplně vypnul, tuhle spalovnu můžu tam třeba
poslat dva paňáčky, ať spalují ten nebezpečný odpad, co se tam vozí. A tahle ta spalovna jede a spaluje vlastně všechno, co je tady. Ve chvíli, kdy se něco padne, tak to okamžitě spálí a lifrujou to v podobě elektřiny vlastně na hranice, takže proto mám i nějakých $116. Tak, autíčka osobní už jsou prodána všechna, takže tady to zase trošku ožívá. Budova má příliš nízkou teplotu. Já tady postavím teplárnu a já tady udělám takovou tu svoji oblíbenou, jo, přiznávám, je to mod. Na druhou stranu, tady sice mám velkou teplárnu, která jede, funguje, má ještě nějaký výstup, ještě tady má i volný výstupy, takže to by taky šlo využít. A otázkou je, když bych to dal do podzemí a natáhl vlastně sem a odsud to připojil někam sem, a jestli to půjde nebo nepůjde, na druhou stranu já se nebudu schopný dostat tak daleko a hlavně i tak v zimě to tady docela lítalo, že by měli úplně jako vysokou teplotu, se říct nedá, úplně to ta teplárna nedávala, spíš to nedávalo tady to připojení. Proto já tady přemýšlím, že bych udělal to, že tady postavím ještě jednu tuhle přečerpávačku a spojím k ní tohle a tohle tady k takhle. Jo, abych jel vlastně napřímo, protože v tuhle chvíli tady k tohle vypadá dobře. No a tady jak už se jede přes další a další přečerpávačky, tak už to úplně jako v zimě nestíhalo dávat. Takže uvidíme, jak to udělám. Každopádně, teď určitě tady postavím teda tu malou na to dřevo. A tu bych postavil, tady klidně ji můžu postavit v tomhle místě. Tak. A připojit k tomu sklad na dřevo. Tam stačí ten, co mám třeba tady, protože tu teplárnu používám i tady. Takže tam můžu připojit tenhle ten sklad na to dřevo a můžu ho tam vlastně připojit takhle, ne, já ho dám sem a budu tam vlastně to dřevo navážet. Takže to uděláme takhle. Jo, nejdřív to musíme dokončit, ale tady můžu začít dělat silnici také z druhé strany. Tak. Ten vlak tady už se vymotal, jo, už se vymotal, už to klaplo. No a tady jede aktuálně pro alkohol, v tuhle chvíli uveze 168 tun alkoholu, takže to tam začíná vypadat dobře, protože každá odvezená tuna alkoholu je samozřejmě fajn. 60% vzrostla důvěra, 96% vzrostla produktivita, takže tam se začíná všude dařit. Tady já musím dokončit taky tuhle tu distribučku, abych tady mohl začít vyrábět panely. Já tady ještě mám plný sklad panelů, takže to by mělo stačit. Paneláky zatím další nestavím. Ty budu další stavět až ve chvíli, kdy budu mít k dispozici vlastně svoje vlastní vyrobené panely. Tady k tomu dám taky ještě vysokou prioritu, ať to dokončí. Hadry šijou, ale na druhou stranu, než to tady naložím na to, abych měl určitou velikost, nebo určitý obsazení toho vagónu, tak to bude taky chvilku trvat. Protože než budu mít dostatek látek, nebo dostatek oblečení, tady jsem se chtěl kouknout, to je vlastně 168 tun a to už je poměrně hodně oblečení. Taky 168 tun oblečení při aktuální ceně, nebo já se respektive kouknu minulý rok, jakou jsem měl produkci minulý rok oblečení. De facto 242, ale ono to začalo později tento rok, takže dá se říct, že za nějaký 4 měsíce naplním vlak, takže ten vlak mi pak poveze skoro milion. Jo. Což už potom se budu dostávat do stádia, kdy musím se přiznat, mě vlastně hra Savage Republic přestává bavit. Mě přestává bavit ve chvíli, kdy prostě tady už naskakují miliony. Úplně nejsem ten hráč typu, že prostě ano, ať mám 100 000 lidí, ať mám miliardy, biliony rublů a dolarů a podobně,
Mě spíš opravdu baví taková ta výzva do toho to osamostatnit a udělat to, aby to bylo životaschopný, aby všechno fungovalo, aby všechno jezdilo tak, jak má. Takže to je to, co mě na téhle té hře jakoby baví ze všeho nejvíc. A jakmile tohle docílím, tak už trošičku to opadá takový, nechci říct zájem, ale takový to nadšení do té dané mapy. Nevím, jak to máte vy, určitě každý to má trošku jinak. Někdo si piplá svůj region, dokud mu to FPS dovolí. Ten mě jenom straší ten nebezpečný odpad, kde se tu jako furt bere. A to, že ho prostě nejsou schopní odvést. Tak ještě to uděláme jinak. Ještě to uděláme tak, aby se ten nebezpečný odpad vozili sem. Takhle to uděláme. Tak a teď by měli tady odsud začít vozit i ten nebezpečný odpad. Vozí do skládky, jo, a tenhle se už jde pro nebezpečný odpad, abych to tady vyvozil, aby tady bylo místo. Tak, dálnice žije, tohle to všechno funguje, tak a vlak odjíždí aktuálně 161 tun alkoholu za 151 tisíc, takže to tam zase parádně naskočí. A ještě se i znova otočí, jo, takže ještě znova se bude vracet, takže opravdu tam to bude, budou pěkný penízky. No a tady taky šijou. Těch lidí, 128 lidí tady je, takže paráda, to taky pěkně naskakuje. Tady můžu zavřít autodílera, protože prodejce aut už tady prodal auta, komu mohl, tomu je prodal. Školka je zavřená, zejména kvůli teplotám. Já tady mám 68 lidí a jeden kvůli nízkému vzdělání. Já mám někde nevzdělance. Sakra, kde je nevzdělanec? Kdo hákoval? Kde máme toho, co hákoval? Kde ho máme? A nevzdělaný pracovník. Kde jsi? Sociálku na tebe. Kde? Nevzdělaný pracovníci. No, měl bych mít jednoho. Ale kde? Jsem slepej sám, nebo? A ho nikde nevidím. Tak, možná, že už to bude v pohodě, možná, že už nevzdělaný. Jo, tady, už ho vidím. A do školy odsud dojdete, tak co blbneš, chlape? Do školy dojde, takže tam spíš bude, ale tady je dost míst ve škole. Takže tam opravdu nevím, co by tohle to mohlo způsobovat. Řekněme nějaká anomálie, dokud je to jeden panduláček, tak tomu opravdu nepřidávám nějakou důležitost, řekněme, nebo nějakou zvýšenou pozornost. Ve chvíli samozřejmě, kdybych najednou to množství začalo přibývat, tak už to pro mě bude zdvižený prst a už to bude bacha. Někde se něco děje, někde něco není tak, jak má být, protože někde začínají být nevzdělanci. No a samozřejmě nevzdělance tady ve svém regionu nechci, protože nemůžou pracovat. 144 krejčových tady k oblečení přibývá opravdu rychle. Jenom jsem si teď uvědomil, že tam bude problém. Ve chvíli, kdy já ho tady přestanu prodávat, tak bude problém vlastně v tomhle tom. No a v tomhle tom a v tomhle tom. Takže tam já to udělám, že odsud to oblečení budu rovnou prodávat. Z tohohle malého krejčovství já ho budu rovnou prodávat, to znamená, že tady tahle distribučka bude jezdit sem, bude nakládat, pojede sem, bude nakládat, klidně při nějakých 80% si myslím, že úplně bohatě stačí, tak a bude jezdit sem a bude nakládat. Tak, oblečení, oblečení, oblečení a prodávat na hranicích. 80%, to je vlastně 8 tun, o, možná to můžu změnit i na 90%. Kolik uvezete? 8,3 tuny,
Takže já tam dám 83%, což by mělo být právě těch 8,3 tuny. Oni vždycky ještě něco málo vyrobí, než tam ty auta dojedou, ale pro mě je důležitý to nastavit tak, aby jezdila ta auta plná, že jo? Aby tam zbytečně nejeli třeba pro 2 tuny, nebo pro 3 tuny. Proto jsem i tady nastavil, že se má ten vlak přijet až ve chvíli, kdy tam bude víc než nějakých, nevím, 20% nebo 18%, nebo kolik jsem tam dával, když si to nepamatuju. To je jedno, každopádně víc než vlastně ta kapacita toho vlaku. Jo, i když teď se to trošku změnilo samozřejmě, protože ten vlak má tu kapacitu 168 tun alkoholu. Takže já to tady budu muset ještě trošku předělat, aby sem ten vlak vyjížděl až ve chvíli, kdy tady bude 168 tun alkoholu. Je to výhodný právě proto, abych co nejvíc ušetřil na palivu nebo v tuhle chvíli elektřině. Takže jsem říkal 100, nějakých 168 krát 100 děleno 675, 25%. Takže do té distribučky dáme 25%, místo 15 tam dáme 25, tak. No a teď by měl ten vlak vyjíždět až ve chvíli, kdy tam bude 25%. Tak, stavební vlaky tady jezdí, takže budujou tohle. No a potom tady zase můžou jet i pro to oblečení. U toho oblečení tam to pak bude nastavený zase ještě krapánek jinak, protože toho oblečení on by měl uvést stejně. Já samozřejmě do budoucna, když budu kupovat další vagony, vlak bude moct jezdit delší, nebo to můžu tady ovlivnit, že jo, můžu tady dát maximální délku vlaku a touto vlastně můžu upravit. Můžu naopak dát i minimální počet vagónů a další věci, které se tady lze vlastně všechno nastavit. Každopádně já chtěl spočítat to oblečení, které by mělo být stejně 168 tun, takže tam máme 350, takže tam je to 168 krát 100 děleno 350, 48, takže tam dáme 48%, už to tam můžu připevnit, protože to ještě chvilku bude trvat, ať na to potom nezapomenu. Tak a tady to bude tedy naložit. Oblečení 48. Tady už musím dát pozor na to, abych tam opravdu dal to oblečení, protože tady je připojený i ten sklad s těma látkama. A v tuhle tu chvíli on by tady byl schopen naložit třeba i ty látky. Látky tady odsud já bych mohl vozit klidně na hranice taky, ale já těch látek vlastně moc nemám, protože, jak už jsem ukazoval, víceméně dá se říct, že aktuálně pokrývá výroba, pokrývá spotřebu. Jo, když dám tento rok a kouknu se na to, látky 403 a spotřeba do průmyslu látek 340, to znamená nějakých 60 tun, tam je rozdíl. A ani nevím, jestli jsem tento rok nějaký látky prodal, jo, prodal jsem, těch 60 vlastně rozdíl jsem prodal. Jo, takže moc látek nemám, ale něco málo prodat můžu. Každopádně oblečení, plodiny, alkohol jsou u mě zatím v topu. A teď jede pro další alkohol, 168 zase naloží, protože tady zase přes 100 lidí, 96, produktivita, paráda. Tak jo, ode mě to pro dnešek bude všechno, ať se daří, mějte se pěkně, no a já se u dalšího pokračování ze hry Savage Republic budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj a ať se daří. Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejsárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky!